Jirča. Přátelé, já teďka, počkat, vydrž ještě, Milane, já teďka mám jenom omezený čas, spustíme, streamíme Rádia Krokodýl a bylo by dobrý, kdybyste řekli všechno nejlepší krokodýle, jo? Jste připraveni? Zkusíme si to na nečisto, jo? Uvidíte se na Facebooku Rádia Krokodýl na Instagramu. Všechno nejlepší krokodýle, jo? A řekneme 3, 2, 1, teď. Přátelé, natáčíme. Pozor. Připravte se a jdeme na to. Všechno nejlepší krokodýle, teď! S vámi a jdeme na ten dortík. Milan Krobot je připraven. Milane, pojď do toho. Nedaří se mu, ale on to zvládne. Fandíme, jo! Přátelé, potlesk. 28 let s vámi, moc vám děkujeme, protože díky vám jsme tady v Brně, jsme tady jedničky. Ostatní rádia jsou Pražáci, my jsme Brňáci. Mějte se krásně, ahoj! A pozor, my si uděláme ještě takovou fotku, jo? Tak pojďte sem, všichni, moderátoři, dozadu. Někdo by nás mohl vyfotit, ale ať si to nezvládají. Takže přátelé, já to vyfotím nejprve sám. Zkuste nám zamávat, připravte se. Přátelé, zvedneme ruce. Zvedáme ruce. 3, 2, 1. Jedna, teď je vyfotím, ale tam jsem taky, podělané. Abych tam byl taky, že jo? Ještě jednou ruce nahoru, pojďte. Jedeme, ahoj! Přátelé, mějte se krásně. Užívejte si stage rádi a krokodýl. Ahoj, ještě jednou čau. Buďte nám věrní, až vám někdo zvolá, jak rádio posloucháte, buďme vděční, když řeknete rádio krokodýl. My jsme brněnský rádio, ostatní jsou Pražáci a Prahu tady nechcem. Ahoj!